Jištění vedení proti přetížení. Za normálního trvalého provozu platí podmínka, proud ve vedení musí být menší než jmenovitý proud jistícího prvku a ten musí být menší nebo roven než dovolené proudové zatížení. Tato podmínka vyplývá ze selského rozumu, protože pokud bychom měli větší proud ve vedení než je jmenovitý proud jistícího prvku, tak dřív nebo později by došlo k přerušení toho jistícího prvku. V případě, kdybychom měli menší dovolené proudové zatížení než jmenovitý proud jistícího prvku, tak by zase opět dřív nebo později mohlo dojít poškození kabelu než poškození toho jistícího prvku než jeho vypnutí. IB spočítáme u třífázové soustavy, je to proud ve vedení, spočítáme jako výkon lomeno odmocněna ze 3 krát napětí krát kosinus fi. V případě jednofázové soustavy se proud ve vedení spočítá jako výkon lomeno napětí krát kosinus fi. Jmenovitý proud jistícího prvku IN v amperách se volí z rady, která je daná normou. Je to 1, 2, 4, 6, 10, 13, 16, 20, 25, 32, 40, 50, 63, 80, 100, 125, 160 a tak dále. Řadu najdete v tabulkách, řadu pojistek. IZ je dovolené proudové zatížení, IZ, který se spočítá jako dovolené proudové zatížení INV při referenčním uložení krát při počítací součinitel, například K1 krát K2 a tak dále. Při průchodu proudu kabelem se kabel začne ohřívat. Kdybychom sledovali průběh toho ohřevu, toho kabelu, tak zjistíme, že ta závislost není lineární. Já to nakreslím, tak na svislou osu budeme vynášet oteplení kabelu, třeba označím delta teta, ve stupních kelvinách, kelvinech. Na vodovnou osu budeme vynášet čas té sekundy. Když ten kabel se bude ohřívat, ohřívá se vlastně teplem, který tam vzniká na ztrátama na odporu. Ten výkon P spočítáme jako R krát I na druhou. Tak ten průběh zpočátku, to oteplení bude stoupat poměrně rychle, ale s prodlužujícím časem už ty přírůstky nebudou tak velký. Teoreticky v nekonečnu dosáhne ten kabel nějakou teplotu, označím maximální teplotu, delta teta maximální. Tuto hodnotu, ustálenou maximální teplotu, teoreticky to v nekonečnu. Prakticky je to po nějaké době, když už se ta teplota příliš nemění. Tu závislost toho oteplení na čase můžeme popsat rovnicí, je to exponenciální rovnice, delta teta se spočítá jako delta teta maximální krát závorka 1 minus e na minus t lomeno tau. Kde? Delta teta maximální je tato teplota, na který by se to mělo teoreticky nekonečně ustálit. E je základ přirozených logaritmů, Eulerovo číslo 2,7828 a tak dále, z paměti si to přesně nepamatuju, celé číslo najdete v tabulkách. T je vlastně ta proměna, ten čas a tau je časová oteplovací konstanta. Udává se v sekundách a časová oteplovací konstanta tau je doba, za kterou by třeba ten kabel dosáhl ustálené oteplení, kdyby ta teplota stoupala stále stejně jako v počátku. Takže kdybychom tady třeba udělali tečnou a takhle by ta teplota stoupala, tak tato doba je doba tau. Doba tau. Dobu tau taky můžeme učit tím, že dosadíme do té rovnice za té tau a spočítáme si, kolik je 1 minus e na minus
tau lomeno tau, to je 1 minus e na minus prvou, že to spočítáme, zjistíme, že to je 0,63, takže tau je doba, za kterou nám to dosáhne 0,63 hodnoty maximální. Pokud bychom chtěli vidět potom skutečnou teplotu toho kabelu, tak vlastně vyčíslili bychom to tak, že by to bylo teta toho kabelu, by se spočítá jako oteplení delta teta plus teplota okolí. Jak bude vypadat průběh oteplení, když tam pustíme různou velikost proudu? Zase to můžeme si znázornit v grafu. Na vodorovnou osu zase opět si dám čas T. Sekunda. Na svislou osu budu vynášet oteplení v kelvinech. Řekněme, že tam pustíme jmenovitý proud, tak nám ten jmenovitý proud, ten kabel, když tam pustíme jmenovitý proud, tak se nám to ohřeje na nějakou hodnotu, řekněme, já ji označím delta theta dovolená. Ty dovolené teplotě by to dosáhlo teoreticky v nekonečnou, prakticky se udává, jak jsem říkal, když se to přiblíží, moc se to nemění, je to asi pětinásobek hodnoty tau. Takže když tam pustíme proud IN, tak tento průběh vypadá tímto způsobem. V okamžiku, když tam pustíme o trošičku větší proud, I2, řekněme o 10%, 1,1 IN, tak samozřejmě ta hodnota toho oteplení už bude jiná a zase to bude stoupat, zpočátku rychle, pak pomalejš. Podle té křivky, zase exponenciální křivky, ale vlastně ty hodnoty dovolené už to dosáhne ne nekonečnou, ale v čase T2. Pokud tam pustíme větší proud, třeba 1,5 násobek, po 50% větší proud, I3 se rovná 1,5 IN, tak zase ta teplota, na který by se to ustálilo nekonečnou, už by byla mnohem větší. Zpočátku to bude stoupat prudce nahoru, pak se nám to trošičku bude zahýbat, ale pro nás je důležitý, že ty dovolené teploty to dostáhne v čase T3, který bude mnohem kratší. Už to nebude nekonečnou ani v T2, ale bude to v čase T3. Okamžik, když tam pustím ještě větší proud, třeba I4, který bude třeba trojnásobek proudu jmenovitýho 300%, tak už to bude stoupat hodně rychle ta teplota, kabel se bude hodně rychle ohřívat a ty dovolené teploty to dosáhne v hodnotě T4. My si tady to můžeme, tady tu závislost toho času na tom proudu vynést do dalšího grafu a to bude takzvaná mezní charakteristika. Mezní charakteristika. Na vodorovnou osu bude vynášet proud v amperách. Na svislou osu bude vynášet čas v sekundách. Já si tady trošičku změřím měřítko proti tady tomu obrázku, protože by se mi to, aby to bylo prostě vidět. Tady v tom obrázku ještě znázorním jednu důležitou věc, kterou jsem neudělal, to je ta dovolená teplota tady. Tady to je ta dovolená teplota, kam se to blíží a co nás to zajímá. Takže v případě, když máme čas T2, a tady v tom obrázku v těch mezních charakteristik si zobrazíme jmenovitý proud, řekněme zde. Zde máme proud IN. To je počátek. Když si tam zobrazíme ten proud I2, 1,1 IN, to máme někde zde, proud I2, tak ten proud I2
se nám vypnul za dobu T2. Takže tady máme první bod té mezní charakteristiky. Proud I3 se nám vypnul za dobu T3. Proud I3 je o půlku víc. Řekněme někde zde I3. A tady máme ten proud T3. Tady máme další bod té charakteristiky. A poslední proud I4 zde. Takže tady to je trojnásobek, 1, 2, 3, takže to máme někde zde I4. A vyplo se nám to za nějaký čas T4. Takže když to tady propojím, tak dostanu tu mezní charakteristiku. A to je v podstatě ideální vypínací charakteristika toho jistícího prvku. Skutečná se bude trošičku lišit, že tam samozřejmě jsme omezeni nějakým způsobem tou výrobou, tou konstrukcí, ale je to ideální charakteristika. Norma udává požadavek jenom pro první bod vypínací charakteristiky. Takže třeba například, kdyby ten čas T2 byl 1 hodina, tak ta norma udává požadavek pouze na tento první bod. Pouze na ten první bod a předpokládá, že pokud je splněný ten první bod, jsou splněny i ty ostatní, ta ostatní část té charakteristiky je splněná. A dá se spočítat, odvodit matematicky, že velikost toho proudu, který může ohrozit ten kabel, takže například pokud máme PVC kabel, který normálně má dovolenou teplotu 70 stupňů a při přetížení může mít, problém přetížení může mít maximálně teplotu 120 stupňů, tak velikost toho proudu se dá spočítat I2 jako 1,45 krát proud IZ, kde IZ je dovolené proudové zatížení. To je daný, to se dá prostě tímto způsobem. A pak už vlastně udělat, stanovit tu podmínku pro to jištění je jednoduchý, protože výrobci pojistek, nebo výrobci jistících prvků, například třeba pojistek nebo jističů a tak dále, udávají takzvaný smluvený tarný proud, který zajistí vypnutí toho jistícího prvku do 1 hodiny. Takže když například budeme mít pojistky charakteristiky GG, tak ten tavný proud, smluvený tavný proud, který zajistí to vypnutí za 1 hodinu, se spočítá I2 jako 1,9 krát jmenovitý proud. To je pro pojistky, které jsou menší jak 16 ampér. A pokud ty pojistky jsou větší, tak I2 se spočítá jako 1,6 krát IN, kde to platí samozřejmě pro pojistky, které jsou větší nebo rovný jak 16 ampér. Takže například, když mám pojistku 10 ampér, tak smluvený tarný proud té pojistky 10 ampér je 10 krát 1,9 je 19, takže když tou pojistkou bude protékat proud 19 ampér, tak ta pojistka do 1 hodiny musí vypnout. V případě, že mám větší pojistku, třeba 100 ampérovou pojistku, tak smluvený tamný proud té pojistky je 1,6 x 100, to je 160 ampér, takže když já tou pojistkou pustím 160 ampér, tak ta pojistka do 1 hodiny musí vypnout. No a pokud to dáme dohromady, tak vlastně máme tu podmínku, já ji sem přepíšu, že při přetížení musí platit, že I2 musí být menší nebo rovno 1,45 IZ. Kde
I2 je smluvený tavný proud té pojistky nebo krajní proud u jističe, který vypne ten jistící prvek do 1 hodiny. IZ je dovolené proudové zatížení a to 1,45 ten koeficient byl spočítaný a určený, který nám prostě říká, že ten kabel se může ohrozit okamžiku, když tím kabelem bude protékat za 1 hodinu proud 1,45 proudu dovoleného proudového zatížení. Takže na závěr bych to ještě jednou celý shrnul. Pokud chceme dimenzovat nějaký kabel, tak musíme zkontrolovat dvě podmínky. První podmínka, jak jsem říkal, vyplývá ze selského rozumu a platí pro trvalé zatížení. To je první podmínka. A druhá podmínka platí při přetížení, že my musíme při tom přetížení zajistit, že ten kabel se neohřeje na nebezpečnou teplotu, například když máme PVC kabel, tak dovolené oteplení při přetížení 120 stupňů. A to bude zajištěný v okamžiku, když ten tavný proud nebo krajní proud to prostě bude menší než 1,45 IZ. Takže tolik asi k jištění kabelů. Pokud byste chtěli naštudovat nějakou další věci, doporučuji příručku jištění, který vydalo firma OZ a je zdarma stažení na internetu. Vypadá tímto způsobem. Děkuji za pozornost.